Nadace Karla Janečka jsem založil proto, aby se nějakým systematickým způsobem uchopila podpora věcí, které dělám. Tím, že vydělal nebo vydělává ty peníze a má je, tak jakoby je přesvědčený, že je dobrý a správný vracet je zpátky do té společnosti a vracet je tam, kde vidí, že to může mít nějaký smysl. Pro mě matematika je prostě jedna z nejdůležitějších věcí pro lidi. Když jsem Janečka poprvé viděl, tak vysoký, hubený, sebevědomý člověk, o kterém já vím, že je vynikající matematik. Vynikající je to v tom, že ty děti kromě toho, že se učí sčítat, odčítat, tak se učí spolu komunikovat. Učí se vlastně pracovat i s chybou. Že ta chyba do života patří a že nám nevadí, že se s ní naopak posouváme dál. V podstatě můžeme říct to, co říkali děti. Když jsem viděl, že z 22 dětí všechny děti mají rády matematiku, a ještě když odpovídali na dotazy, jaký je rozdíl oproti standardním výuce a vysvětlovali, že se naučí logicky myslet, tak to mě totálně dostalo a to je úplně úžasný. Člověk opravdu se nad tím zamyslí dobře a tak si uvědomí, že pro svoje osobní štěstí opravdu potřebuje to, aby dělal něco pro druhý, aby pomáhal, aby dělal dobré věci. Ten náš svět je jako jakási hra s energiema. A když člověk má ty energie hodně a finance jsou svým způsobem energie, no tak je schopný z těch energií dát dohromady tak, aby vznikaly ještě silnější energie. Karel Janeček je matematik a jeden z největších českých mecenášů. Vedle mnoha jiných fondů založil i nadaci nesoucí jeho jméno. Ta se zaměřuje na podporu vzdělávání, sociálních inovací a občanského aktivismu. Jedním z projektů nadace je i podpora společnosti Hámat, která se stará o rozšíření výukové metody matematiky profesora Hejného.